Kluču. No ale zpívej kluču. Denulko. Nechal jsem děvče někdo mě nevzal já abych se no dobře je zima abych se co teď musíš udělat co a teď napij napij se jestli se sejdeme, počkej. Ano, jestli se sejdeme od možná možná se sejdeme na louce. Možná, že jo, tam máš, možná, že ne. Možná se, no možná se, You